Dva a půl měsíce zbývá do velkého finále playoffs Global Champions v Praze a my mapujeme náladu v týmu Prague Lions po tiskové konferenci. Jako první s námi Marko Kučer. A první otázka je samozřejmě jasná, zhodnocení sezóny. Kučer, wie sind Sie zufrieden mit der bisherigen Saison? Ja, eigentlich ganz gut. Wir haben eine gute Performance gehabt, aber am Ende hat uns bis jetzt so ein bisschen das Glück gefehlt. Einmal ganz vorne zu stehen, auch eventuell sogar zweimal, um in der Gesamtwertung auch weiter vorne zu sein. Grundsätzlich waren wir nicht schlecht, aber wir waren immer halt zu oft im Mittelfeld und wir haben noch drei Stationen und wir hoffen, dass wir noch ein bisschen aufholen können. Takže hodnocení Marko Kučera poměrně spokojenost, byť říká, že měli našlápnuto několikrát už ještě k větším výsledkům, pódiovým výsledkům, vždycky nakonec něco chybělo, ale doufá, že v posledních třech zastávkách na podzim ještě něco dokáží získat. Die Terminliste ist interessant. Eine Weile dachte man, ihr kommt gar nicht zu einer Pause, war also eine Aktion nach der anderen. Und jetzt ist es ein bisschen besser für Sie, also nur dreimal jetzt im Herbst plus Prag. Ja gut, wir haben aber jetzt auch drei Turniere mehr oder weniger hintereinander. Am kommenden Wochenende oder diese Woche ist Rom, danach gehen wir nach Saint-Tropez. Dann ist eine Woche Pause, aber in der Woche müssen die Pferde dann auch nach New York geflogen werden, sodass jetzt dieser Monat nochmal auch hart ist für alle, viel Reiserei. Und da ist es natürlich gut, wenn man über mehrere Pferde verfügen kann, um da auch tauschen zu können, um möglichst mit dem besten Team dann bei jedem Event an den Start gehen zu können. Takže já jsem se ptal na to, zda terminová listina teď není na podzim milostivá nebo milostivější oproti tomu rušnému jaru létu. Teď jsou pouze v uvozovkách pouze tři akce, nicméně Marko Kučer upozorňuje na to, že ty tři akce jsou teď poměrně blízko za sebou, je tam nutné uskutečnit ještě jeden přejezd do New Yorku, takže to bude logisticky náročnější, vlastně ani teď se nezastaví a bude nutné plánovat s koňmi teď pečlivě, jak dál. Pferdearsenal, sagen wir. Wie ist die Taktik jetzt? Haben Sie schon im Hinterkopf, welches Pferd seinen Höhepunkt wo haben wird? Ja, grundsätzlich versuchen wir jetzt, wie gesagt, bei den noch kommenden Stationen so gut wie möglich zu sein, mit den besten Pferden an den Start zu gehen. Das ist nicht immer einfach, weil es natürlich die Pferde auch in der Saison mal hier und da eine Pause brauchen. Es gibt auch noch andere Verpflichtungen für den einen oder anderen Reiter, sodass es im Ganzen natürlich schon ein großes Managementfrage auch ist, wer geht wo und wann an den Start. Aber wie gesagt, wir versuchen bei den letzten Stationen das Beste zu geben, um dann möglichst bei den Playoffs am Ende dann auch vorne dabei zu sein. Takže tady ještě dopřesnění, i Marko Kučer sám řeší se svými koňmi, jak rozdělit cíly, to manažování není úplně snadné, tak aby vlastně ten vrchol formy a výsledků přišel na Prague Playoffs. Sie und Prag, Sie sind ja unser Nachbar, können wir sagen. Wie oft waren Sie schon in Prag, also abgesehen vom letzten Jahr, vom Playoffs? Noch nie gewesen. Ich war auch letztes Jahr bei den Playoffs nicht dabei. Letztes Jahr bin ich nicht im Team gewesen, dieses Jahr das erste Mal. Noch nie in meinem Leben in Prag gewesen, habe ich schon immer ein Ziel von mir. Wenn nicht mit Pferden, dann auch irgendwann vielleicht mal privat. Jetzt heute bin ich das erste Mal da, bin begeistert von der Stadt, freue mich auf die Playoffs. Ich habe nur positive Sachen gehört vom letzten Jahr von meinen Kollegen, die normalerweise eher so ein bisschen trocken sind. Die waren hellauf begeistert von diesem Turnier, ein Turnier, wie es so noch nie gesehen oder gegeben hat. Und ich bin stolz und freue mich, dieses Jahr dabei zu sein. Und wenn nicht mit Pferd, dann auf jeden Fall als Zuschauer. Zajímavost, Marko Kučer je dnes poprvé v Praze, ještě nikdy nebyl a vlastně letos jako člen týmu Prague Lions si to vyloženě užívá, město se mu velice líbí a hlavně je zvědav na ten listopad, protože říká, že jeho kolegové z mezinárodní parkourové elity, kteří obvykle přece jenom už zažili dacos a taková ta rutina se občas vkrádá do toho polu na závody, tak i oni byli z loňského playoff velice nadšení z té atmosféry a proto je Marko Kučer velmi zvědavý, jak to zažije. Vlastně letos poprvé na vlastní kůži. Vielen Dank und Hals zum Bein. Ja, vielen Dank. Danke auch. Danke. Gerko Schröder, už zkušený Prague Lion, pražský lev, zmiňovala to i Jessica Kürten v rámci tiskové konferenci, že je to náš Gerko, our Gerko. Takže první otázka je možná na snadě, zda už se tady v Praze cítí opravdu jako doma nebo jako reprezentant Prahy. Gerko, Jessica Kürten mentioned on the press conference that you are an experienced team member, you are a real Prague Lion now for a longer time. So how good do you feel in Prague?
Is there something in your mind that you are representing Prague? Yes, I'm very proud to be a member of this team. Also, it's really nice to be here in Prague. It's very nice. How often do you come to Prague? You were last year, okay, for the playoffs. But did you manage to come to the city to experience the city somewhere? Yeah, we have a very busy schedule. So for the moment, I was not here for some days off. But maybe it will be for the future. Takže Gerko říkal, že samozřejmě velmi hrdý na to, že reprezentuje pražské Lvy, nicméně i on zmiňoval tu velmi našlapanou termínovou listinu, ono na to, aby si mohl prohlédnout Prahu, prostě moc času nezbývá, snad někdy později. Zeptám se teď samozřejmě na jeho shrnutí sezóny. How would you describe this season so far? How satisfied are you? Yes, I think we have a season with some ups and downs, but like we have still a few shows to go and we keep going for it and try to get some good results still. Okay, we were unlucky to miss Anna and okay, it's very good she is back or she's start riding again so then we have her back also. Hodnocení Gerka Schrödera je taková opatrná spokojenost, ale zmiňoval to, že byla to taková sezona vzletu a pádů nahoru a dolů. Zranění Anny Kellnerové samozřejmě hrálo velkou roli i pro atmosféru v týmu. A teď už je Anna zpět a do týmu to opět vnáší klid. Je tam spokojenost s několika kvalitními výsledky, nicméně samozřejmě ty naděje jsou možná i směrem k tomu podzimu ještě větší. Tell me one thing. For every part of this series, the team manager has to pick the members who will compete. When you are not picked on some venue, are the feelings similar like the football players on the bench, or do you take it other way? Okay, in the beginning of the season, we will sit together and look a bit for the plan, what will fit for everybody. And that's also the good team spirit to make a plan, what will fit for everybody. And I think everybody is very professional and knows where to go and not to go. Ptal jsem se, zda občas ti v uvozovkách náhradníci, kteří nejsou vybraní pro určitou akci do té základní sestavy Prague Lions, jestli se necítí trošku jako fotbalisti na lavičce, ale Gerko říkal ne, prostě jsou profesionálové a samozřejmě, že to plánování probíhá trošku jiným způsobem, takže nějaká zvláštní hořkost tam není. Last question, four of the six team members are from Benelux. Is it kind of situation that the Prague Lions have some bigger fan base in these countries, Benelux? I don't know. I'm not the man who picked the riders, but okay. I think it doesn't matter where we come from, but we are a really nice team together, and it's nice to work together. And okay, in the end, doesn't really matter where we from. Tak ptal jsem se vzhledem k tomu, že čtyři jezdci Prague Lions jsou ze zemí Beneluxu, zda třeba v těchto zemích už praští Lvy nenačerpali nějakou větší fanouškovskou základnu, ale Gerko říká, že úplně takhle to zase není, je to globální soutěž, nejsou to reprezentace, takže prostě v konečném důsledku až tak nezáleží na tom, kdo pochází z jaké země. Thank you, Gerko, and fingers crossed. Thank you very much. Také Willem Vermeer je dnes přítomen na tiskové konferenci Prague Lions. Will, how would you rate this season so far? How satisfied are you with the results? Yeah, satisfied. I had a really unlucky start of the season. My best horse was falling. He needed some stitches. So he was 9 weeks, it was healing difficult, so he was 9 weeks in the box. And then I had two other ones that are very good horses, but they had to come this year. And the other one, he was ready. So the start was really difficult. And then with the fall of Anna, so the horse had to come back really early. But we did for sure some good things. We are happy. Willem Vermeer popisuje zvláštní smůlu, kterou v letošní sezóně měl. Na začátku sezóny se zrodilo několik dobrých výsledků, ale v zápětí přišlo se o nejlepšího koně, který byl zraněn na 9 týdnů a trošku do toho zasáhla i ta nemilá situace kolem Anny Kellnerové, že se Willemův kůň musel vrátit o trošku dříve, možná než bylo plánováno, ale všechno zvládli a věří, že teď už to bude mít zlepšující se tendenci.
You are riding young horses, probably you are in a little bit different situation than some of your team members. You are riding some horses that have the future before them. Yes, and what is for sure good, the two best ones, we are the owners ourselves. So we have no rush, we have no pressure. And for me, this is the first time that I do this. And then the horses, they can jump the fences, they have a lot of power. So yeah, we are really happy that we can grow. Willem Vermeer jezdí mladé koně a to je trošku specifická disciplína. On sám říká, že je moc rád, že mají před sebou ještě velký prostor na zlepšení a má i v podstatě volnou ruku k tomu postupně s nimi pracovat tak, jak potřebuje a je spokojen s tím, jak to zatím probíhá. You look forward to the Prague playoffs like the other team members. It will be in November, so 2 months and something from now. But does it cross your head now when you are planning the next weeks and next month? How often do you think about the Prague playoffs? For me and for our team, it's really important. If I think myself a lot of times to ride there, I would like to ride there. But it's for sure our team manager Jessica Curtin who decides, and I know for sure my place. But like my best horse IQ, he is a little bit in rest now. So when the indoor season starts, I want to have him really fit and to prove myself, and hopefully I make a chance. Samozřejmě také Willem Vermeer by se rád představil v Praze v O2 aréně, ale ví zhruba, v jaké situaci, v jaké pozici se momentálně nachází. Konec konců také zmiňoval, že o té rozhodující sestavě nakonec rozhodne Jessica Curtin a on sám cítí, že jeho nejlepší kůňikve se bude s tou svojí formou blížit pozvolná. Nicméně samozřejmě, pokud by byl vybrán, tak bude moc rád. Thank you. Fingers crossed. Thank you. Thank you very much. Nejzkušenější z týmu Pražských lvů Mark Hucakr zaujal na tiskové konferenci, respektive týmová manažerka Jessica Curtin zavtipkovala o jeho výšce jako velké devize. Na to se samozřejmě musím zeptat. Jessica Curtin joked about how tall you are, but tell me how important is this in practice in your sport? I think the most of riders are probably smaller than you. Yes. Okay. I think the smaller people are a little bit more in easier to stay in the balance or on the jump on the horse, over the jump on the horse. For me, for my feeling, I don't have a problem with my length. So yeah. So you don't choose horses according to height. Yeah, okay, but for sure I can't ride a really small horse because that's a feeling that you ride on a pony, maybe. So I look for sure like a bit bigger horse, but in the end the important thing is that you have something in front of you if you sit on the horse, and then I mean that the neck is a little bit from the horse is a little bit uphill and not too much downhill. Tak Marku Zakr mi popisoval teď zcela vážně, jak to je s tou výškou. Samozřejmě přiznává, že postavu nižší jezdci mají možná trošku výhodu, co se týká položení těžiště a podobných záležitostí. Nicméně on sám žádný problém nepociťuje, konec konců je zvyklý po celou svou kariéru a říká, že dokáže dobře odjezdit i srovnatelně malého koně, řekněme, že třeba to vizuálně nevypadá tak dobře, ale on sám, byť se třeba cítí jako na poníkovi, tak s tím nemá žádné větší problémy a velmi dobře se s tím zžil. What are your feelings about this season so far? How satisfied are you? Yeah, we were not so lucky with the team a couple of times. If we were maybe we were close to twice to win the team jumping. And okay, you need also a little bit luck, but I think now we have for sure 3 good horses, 4 good horses in really good shape at the moment. And yeah, the playoffs are 2 months away, but we try to keep the horse in a good form. Like my horse jumped last week, the Europeans, he got a break for 4 weeks now. And then he should go to Barcelona, went to the final for the Nations Cup.
And then afterwards, I can do, I should do maybe one indoor show, and then we go to the Prague playoffs. Tak i Marko Cukr říká, že ta sezóna byla poznamenaná smůlou a dává to do souvislosti s tím, že dvakrát bojovali Praští Lvi o vítězství a jednou se to nepovedlo, takže by ti vznikly dobré výsledky, tak tým doufal, že to bude ještě trochu lepší, nicméně celkově samozřejmě ta spokojenost převládá a on sám teď popisoval logistiku svého nejlepšího koně, se kterým byl před pár týdny na mistrovství Evropy, dostává 4 týdenní pauzu, potom s ním směřuje do Barcelony a už všechno logisticky a manažersky potom je směřováno k playoffs v Praze. Playoffs was a kind of weekend with a big atmosphere. Is it probably something different than most of the competitions? You are a very experienced rider with Olympic medal and so on. What makes Prague playoffs special? Yeah, for me last year the Prague Playoffs was the best show I ever been in the whole world, and I was already in some shows. For me it's a really special thing for all the riders, and with such a lot of crowd and the atmosphere and in the end exciting sport. Yeah, for me the best ever. Přece jenom máme před sebou olympijského medailistu a skutečně muže, který procestoval většinu velkých parkourových akcí světa a přesto on říká, že pražské playoffs je pro něj nejlepší akcí, jakou zažil, a to zejména v souvislosti s tou atmosférou. Říkal, že podobnou atmosféru jako lodi tady v O2 aréně ještě nikdy v kariéře nezažil, a to si myslím, že jsou slova, která mají určitý důraz a proto se moc těší. You already mentioned something, but it's kind of a more complicated managing strategy now to look what horse will go what competition to stay on the top level in November. Okay, yes, but we are, I think, all professionals enough to make a good plan for our horses, and like we did the whole season already, so for sure, we go 200% to the good horse in the right moment in the best form he can get. Tak, teď jsem trošku možná zabrousil někam. Ptal jsem se na obtížnost, řekněme, manažersko-logistickou těch příštích týdnů, měsíců, ale Mark říkal, že jsou samozřejmě všichni profesionálové, jsou na 200% odhodlaní a zhruba samozřejmě vědí, jak naplánovat strategii na ty další měsíce, aby to vyšlo v listopadu ještě s tou top formou. So thank you and fingers crossed. Thank you. You're welcome. Niels Breinsels je nejen individuálně zatím nejúspěšnějším pražským vlem letošní sezóny, ale zároveň mužem, o kterého byl téměř největší zájem na tiskové konferenci. Niels, you have a very successful season, and we could see also on this press conference that many questions did reach you, so you must be really happy how it goes. Yeah, so far it goes very well. I have a very good season. My horses jump all great this season. I hope I can keep them in the form until the Prague playoffs. Did you have a good feeling before the season? Yeah, I have a good feeling because I have more very good horses, so it's very good for them. I can swap them. Not all the horses have to jump the same week, so I can split them a little bit up, and it's good for everybody. Niels si samozřejmě pochvaluje, že má výbornou sezónu. On měl dobrý pocit už před začátkem sezóny, protože říkal, že letos má více dobrých koní, může je lépe prostřídat, takže měl dobrý pocit už na tom samém začátku a ten průběh těch posledních měsíců ten pocit potvrdil. You have been successful in Cannes, but also in Shanghai. What of these two competitions was tougher for you? The most tough competition was, of course, in Saint-Tropez, in Cannes, sorry, because my horse Gans had to jump the two team competitions, the Grand Prix and the jump off. And then we are 10 riders in the jump off, and I had to take all the risks. So I really had to thank my horse there at this competition. She was amazing.
Ptal jsem se trošku na porovnání Šangaje a Cannes, tedy dvou nejúspěšnějších akcí Nielse a Brian Sealse, a on říkal samozřejmě, že těžší pro něj byl Cannes, protože tam musel přeskákat kompletně celý ten program, včetně závěrečného rozeskakování s nejlepší desítkou. Bylo to hodně náročné, ale Kůň zabojoval a dobře to dopadlo. In Prague you will also compete in Super Grand Prix, and it was already mentioned on the press conference that it's probably a little bit different situation than if you wouldn't compete in the Super Grand Prix. Yeah, sure. I have to take now really two top horses over here in the playoffs, because I want to help my team. We want to go as far as possible with the team, and of course the Super Grand Prix is very important for me on Saturday night. Tak vzhledem k tomu, že Niels se kvalifikoval pro Super Grand Prix v Praze, tak bude to trošku odlišná situace oproti tomu, než kdyby se soustředil pouze na týmovou soutěž. Pro něj to znamená, jak říkal, že musí přivést do Prahy oba dva své nejlepší koně a je nutné dobře rozdělit síly. Anna was absent from the team in the last month. How would you describe the atmosphere in the team? Did it affect you in some way or another? I know you are professionals, but probably the atmosphere in the team wasn't as bright as it would be with Anna. It was a hard step backwards for us. It was not easy. We had to change the plans. Some of the horses have to jump more than was planned. So it was not easy. We hope that she is very soon back in the team. Niels ještě tady shrnuje, jak se projevila absence Anny Kellnerové na sezóně Pražský lvů. Říká, že museli změnit plány, někteří koně museli přeskákat více soutěží, než bylo původně plánováno, a i z tohoto pohledu to bylo nepříjemné období pro Pražské lvy, proto jsou všichni rádi, že Anna Kellnerová se postupně vrací do sedla a věří, že brzy zasáhne do akce. Thank you and fingers crossed. Thank you very much. Thank you. A ještě jeden rozhovor pro vás máme. Naštěstí už nemusím simultánně tlumočit a za námi vykoukli Hradčany Anna Kellnerová. Já jsem viděl, že když zahráli na začátku tiskové konference ten film, tak něco se ve vaší tváři pohlo. Vy jste to potom i zmiňovala, ale nějaká emoce tam proběhla. Rozhodně proběhla. Byla jsem dojatá z toho filmu, protože jsem si vzpomněla na to, jaký to vlastně bylo tam závodit a být vlastně na Prague Playoff 2018 a hrozně se těším na tady ten rok. My jsme zmiňovali vlastně ve zpravodajství opakovaně, že jedna věc je dlouhá rekonvalescence, řekněme, toho zranění a tak dále, ale já si myslím, že asi nějaká psychická rekonvalescence asi musí proběhnout, že když člověk vstupuje s plnými ambicemi do sezóny, od které si něco slibuje a představuje a najednou to takhle brzo skončí na delší dobu, tak asi v hlavě to zanechá nějakou stopu. Určitě částečně ano, ale musím se přiznat, že já jsem byla vlastně ráda, že jsem vyvázla jenom se zlomenou nohou, protože to taky mohlo dopadnout úplně jinak. Takže když jsem pak už nějak jako začala fungovat a přemýšlet a necítila jsem jenom bolest, tak jsem vlastně byla ráda, že to dopadlo v uvozovkách dobře, musím říct. Jak moc velký tlak, třeba i svůj vlastní vnitřní, si připouštíte před tím listopadem, kdy vlastně jedna věc je, že vy teď začínáte se vracet, a teď otázka, jako uspěchá to člověk, neuspěchá, když ví, že na konci listopadu je takhle velká akce v Praze? Je to samozřejmě složitý a tlak tam je relativně velký z mojí strany, protože opravdu bych hrozně chtěla závodit v Praze za tým Prague Lions. A složitý to je, protože samozřejmě ty začátky jsou bolestivý a člověk musí ještě chodit na kontroly, aby opravdu věděl, že nedělá něco špatně a že tady ta bolest je ta správná bolest, a ne ta, kterou by neměl cítit. Takže ještě to chvíli potrvá a uvidíme, jak se to vyvine, ale jednoduché to není. Tým se podařilo dostat z takové té psychické deky možná z jara, kterou měl, ale členové týmu mi zároveň popisovali, že vlastně spousta věcí byla nutné přeplánovat, že třeba různí koně, třeba kteří měli skákat méně, museli skákat více a podobně. Byl to vlastně mnohonásobný zásah do týmu, to zranění. Rozhodně byl a musím říct, že mám hrozný štěstí, že mě kluci takhle podrželi a že vlastně stáli za mnou, i když jsem vlastně takhle všem narušila nějaký plány, který jsme měli vlastně do té sezony, a museli svůj program vlastně předělat tak, aby jsme obsadili opravdu na každém meetingu závody a aby tam byly vždycky tři jezdci. Občas byly jenom dva, ale snažili jsme se tady to vlastně dělat co nejméně a nebylo to pro někoho jednoduché, ale nakonec jsme to nějak zvládli, už máme jenom vlastně tři meetingy do konce.
tak doufám, že to kluci zvládnou dojet až do Prahy takhle. Oficiální tisková konference byla asi oficiální startovním výstřelem teď pro toto období. Co bude dál z vaší strany teď v těch dalších týdnech? Tak já momentálně jezdím, začínám skákat a zároveň různě posiluju a dávám se dokupy, takže já se budu soustředit na to, abych se zase zžila se všema koníkama a začnu, doufám, brzo závodit a pak rozhodně, jak se začne vlastně blížit Prague Playoffs, tak budu muset vyjet i na nějaký složitější závody, aby jsem se opravdu plnohodnotně připravila jak sebe, tak i koně, protože samozřejmě, i když oni zůstali v tréninku, tak na závodech nebyli stejně dlouho jako já, takže pro ně to taky bude taková příprava. Využila jste tu nucenou pauzu, řekněme, teď nechci říct, že k odpočinku, že to by bylo špatně řečeno, ale třeba k psychickému odpočinku lehce třeba přehodit výhybku někam jinam? Určitě to byl pro mě psychický i fyzický odpočinek, protože jsem do té doby opravdu jela rok a půl trošku na doraz a myslím si, že i ta noha se vlastně trošku podepsala, nebo mě řekla, že už jako stačí, ale využila jsem to k tomu, aby jsem trošku srovnala všechno v životě a odpočinula si a přemýšlela do budoucna, tak aby jsem to vlastně dál zvládala i fyzicky a nebyla vždycky tak vyřízená. Tak děkuji a držíme palce, ať se povede hlavně ta listopadová účast a třeba i výsledkově.